Dámy a pánové, přeju krásný dobrý den, moje jméno je Milan Black, vítejte na mém kanálu a u druhého dílu naší let's play série na hru Fear. Doufám, že to někdy dokončím, protože to je čím dál těžší a těžší. No a jdeme se podívat, kde jsme to skončili. Load game. Počkej. Tak jo. Myslím, že to bylo na tom dvorku, jak jsem se probíral. Žije. Jo. Mám zavolat vrtulník? Nezdá se, že by byl zraněn. Ačkoliv nevím, jak to mohl přežít. No já jsem nezničit, ale jen kočičko. Přichází od někud okolí. Musíme toho šmejda dostat. Rychle. Jin, stále pátrej po Jankovsky. Pořád tu mám signál, že je naživu. Nemůžeš ho tam poslat samotného, to je šílenství. Dokáže se o sebe postarat. Teď jděte. Oka? Buď tam opatrný. Děkuju za péči, uvidíme se v posteli někdy. Čau. To není štěstí, to jsou reflexy, ochu. Tak. Ťuky. Je někdo doma? Kocoure, vypadá to, že vám ještě chvíli nebudu moci poslat posily. Všechny vrtulníky teď letěly k velení Armachamu. Děje se tam něco velkého. Sakra, mý lidi jsou přímo tam. Slyším, moc rád bych tam někoho poslal. Jsou to ti samý šmejdi? Vypadá to tak, ale moc podrobností nemáme. Počítám, že ta operace už moc tajná asi nebude. Pápa, vrtulníčky, pápa! Šmejdi. Máte jednu novou zprávu. Jo, to je technika toto. To je hustý. Tak. Jo, on to přežil. To je dobrý skokan. Pobykávající světla. Kurva. Tamhle je reflektátor. Kurva Almo! Tohle mi nedělej. Tak. Checkpoint. Prdele, tak les. Hezky do prdelky. Dobrou noc. Hrozba v dohledu. Jo, fakt nekecej, pojď. Ještě, že to vždycky řekneš, ty demente. Nekecej, že se odpálil sám, ty vole. Ne, škoda. Tak, Vesta se hodí. Tam někdo byl? Máme konza. Že to vyjde se? Prostě odsud zmizte. Jo, vypadni. To uděláte nejlíp, Boši. Dobrou noc! Nepřítel! Jo, jsem tady, panáčkové! Co to bylo? No jak jsem mu udělal, to jsem mu dal headshoty, nebo co? Vylez! Hrabe! Ha. To se ti nepovedlo! Tak.
Děkuji, že jsi přišel až ke mně. Takhle se mi to líbí, když mi munice přijde až do domu. Oh yeah. Kurva. Takže počkej, kurá do betle, má jo tudy. Má světlo nebo co ty vole? Piťuk. Echo 12, už to mám za sebou. Jo, fakt nekecej, to by mě nenapadlo, ty vole. Kurva. Bych se mohl taky vyzdravit občas. Ty vole, málem jsem na to skapal. Oh yeah. Tady nic. Do prdele. Taky nic pro taťku, takže dobrá. Tadyhle to si mě nepovedlo, co jsem chtěl hodit granát. Místo toho oni hážou po mně, ty vole, ty svině. Tak pojďte. Pojďte vy, komedianti. Svině, oni jdou u toho. To už medí. Ale už zase mám náboje! Tak. Ty vole, 24. Já nemám lékárničky! To se dělá až prdel. Ty vole, to se dělá až prdel. Checkpoint. A. 75 už je to veselější. Data se nahrávají. Zajímavé. Našel jsem soupis analýz odpadních vod adresovaný Armachamské revizní komisi. Podle přehledu se nejsilnější kontaminace šíří proti proudu. Nedovedu si představit, proč by se o to Armacham zajímal, kdyby v tom
No, jasně, no. No prdele. Já nechci game pauzet. Tak, 110, to se mi líbí. A ještě vystává jako dárek, dobrý, paráda. Tak, to se mi líbí, to je lepší. Mi líbí ty keci vždycky, že je v pohodě, ty vole. Dostanu vás všechny. Potřebuju pomoc. Jo, nekecej. Jo, dostávám pěkně na prdel, ale... Mě jsi měl naučit ten zpomalovač taky, ty vole. Tak, troje náboje, dobře, parádička. Tak, super. To bylo. Paráda. Dobře, vystál, super, super. Tak. Jo, tady jsem přišel, ne? Ne. Asi ne, teda? Nebo jo? No. Tak, jedna krátká koupel. Kurá do betle, mám teďka tady ty vole. Jo, tady. Tady nic, dobře. Tady taky nic, tak proč jsem sem šel? Jo, asi tady proto. Amo, kurva. Jo! Do prdele. A, co ty se zač? Tak jo, dámy a pánové, tohle to bylo všechno pro naši dnešní epizodu, děkuju za shlídnutí, děkuju za případné lajky, komenty, odběry, no uvidíme se příště.